Dobrý den, přátelé. Jeden z vás mě požádal, abych natočil nějaký video o úpravě výrazů, takže tady to je. Dneska budeme dělat takový jako úpravy těch algebraických výrazů pomocí nějakých vzorečků. Jo? To asi to všichni znáte, že jo? Prostě takový to a plus b to celé na druhou, a minus b to celé na druhou, a a na druhou minus b na druhou, jo? Tak jak, jak to je, že jo? A plus b to celé na druhou, to je a na druhou plus 2ab plus b na druhou. S minusem je to to samý, akorát ve prostřed je minus 2ab, že jo? A na druhou minus b na druhou, to je a plus b krát a minus b. Jo? Čili to jsou tři nějaký základní vztahy, že jo? Základní vzorce algebraický, který se prostě jako používají u těch jednodušších příkladů. Jo? Tak, další věc, kterou budeme potřebovat, je rozklad na součin, a to takže kvadratického výrazu. Když si vezmu třeba nevím, x na druhou plus 6x třeba plus 8, jo? Tak, tenhle ten kvadratický výraz se dá rozložit na součin, a to tak, že je to součin dvou závorek, x plus nebo minus něco a x plus nebo minus něco, že jo. Součin těchto dvou čísel musí dát 8 a jejich součet musí dát 6, jo? Takže, jaký dvě čísla dávají dohromady osmičku součinu? No, třeba 4 krát 2, ne? A 4 plus 2 je 6, takže super. X plus 4, x plus 2, jo? Schválně, když se to roznásobíme, x krát x je x na druhou, x krát 2 je 2x, 4 krát x jsou 4x, 4 krát 2 je 8, x na druhou plus 6x plus 8. Jo? Čili takhle se dělá rozklad na součin, rozklad kvadratického trojčlenu na součin. Důležitý je součet těch dvou čísel, který tady stojí, to má v tomto případě 4 a 2, musí být ten koeficient u x a jejich součin je ten absolutní člen v tom kvadratickém trojčlenu. Bacha, kdybychom tady měli třeba dvojku, jo, u toho x na druhou, tak se to nejdřív celý musí vytknout. Jo? Ten rozklad funguje jenom, když to máme, máme u x na druhou, když je jednička. Jo? Tak, když by tam jednička nebyla, bylo tady třeba dvě, tak se to nejdřív musíme vytknout a pak rozkládat ten kvadratický trojčlen, u kterého je jednička. Jo? Tak. Dám si tady nějaký příklad. Upravte výraz 2x na druhou, co tam je? Minus 2x, minus 2x, minus 24, lomeno 3x na druhou, co tam je dál? Minus 24x plus 48. Jo? Tak. Chceme to nějak upravovat, jo? Tak hledajte, tohle je jednoduchý. Jsou to dva kvadratické výrazy, že jo? Nahoře kvadratický trojčlen, dole kvadratický trojčlen. Pravděpodobně, pokud to má jít nějak vyřešit, tak se to musí dát rozložit na součin dvou a nějak si to pokrátí, jo? To je asi to, co jako očekáváme, že by se mělo stát, že jo? Tak. Co vidím nahoře? Nemůžu rozkládat, protože tam mám dvojku, jo? Tak si nahoře vytkneme dvojku, dole máme u x na druhou trojku, tak si vytkneme trojku, tak jde. Takže nahoře dvakrát. A co tady zbyde? Zbylo tady x na druhou minus x minus 12, že jo? Dole nám zbylo po vytknutí trojky x na druhou minus 8x plus 48 děleno 3, to je 16, ne? Tak, dobrá, co s tím dál? No, nahoře to rozložíme na dvakrát, jo? Jo, to je to vytknutí, o kterém jsem tady mluvil, že jo? Jo? Tak, součin má být minus 12 a součet minus 1. Tak, 3x 4 je 12, že jo? 3 a 4 se liší o jedničku, čili tady je potenciál na to, aby to bylo, takže když napíšu x minus 4 krát x plus 3, bude to fungovat?
Minus 4 krát 3 je minus 12, minus 4 plus 3 je minus 1. Super, tak to máme. A dole, co mám dole? No dole mám tenhle vzoreček, ne? Co? X na druhou, minus 2 krát 4x plus 4 na druhou, ne? Takže to je 3 krát závorka x minus 4, to celé na druhou, jo? Je to tak, ne? X na druhou minus 2 krát 4 je 8, minus 8x plus 16, super. A já si to nenapíšu jako na druhou, jo, ať je to hezky vidět, napíšu to jako x minus 4 krát x minus 4. No, a je to zkrátím, ne, to jsem čekal. A výsledek je 2 krát x plus 3 lomeno 3 krát x minus 4. Takže to ještě jednou zopáknu. Jo, tyto vzorečky, to je tady jako je úvod jako k těm úpravám algebraických výrazů. Když mám dva kvadratické trojčleny, pravděpodobně to bude nějak zkrátit, tak je prostě rozložím na součin. Jo, tak to jsem to udělal, zkrátíme. Nazdar, hotovo. Tak jo, mějte se hezky, u dalšího videa, nashle.